Dobrý den, sledujete náš rozhovor s... Nový Zéland je oblíbená destinace Čechů a nejen jich. Mnozí se vzdávají rozjetých kariér anebo odchází ze škol, aby mohli cestovat. A jedním z těchto mladých lidí je také Jiří Adamec ze Vsetína, kterého tady vítám. Jirko, ahoj. Ahoj. Jirko, proč jsi se rozhodl odletět na Nový Zéland? Ty jsi měl rozjetou už slibně pracovní kariéru po vysoké škole. Všeho si nechal, zahodil jsi všechno a odjel si na Zéland. Těch věcí se sešlo víc. V prvé řadě se naskytla ideální příležitost pro mě, kdy jsem nebyl úplně spokojen v práci. Neměl jsem žádný vztah a ani jsem neměl žádný jiný závazek, který by mě držel v České republice. Takže jsem se rozhodl, že odletím někam jako za zkušenostma. A jednou z destinací, kterou jsem měl takhle vysněnou, tak byl právě Nový Zéland, kde existuje program Working Holiday, což je vlastně pracovní dovolená. Pracovní dovolená po dobu jednoho roku, kdy tam člověk opravdu může jak pracovat, tak cestovat. A většinou to jsou jako nějaké nádenické práce, kde člověk získá takové jako základní finance na to, aby prostě potom mohl cestovat. Jak to vlastně funguje? Jak se přihlásíš na takovou pracovní dovolenou a co k tomu potřebuješ? Zrovna na Zéland jsou ty požadavky poměrně jednoduché, kdy člověku musí být, myslím, mezi 18 a 35 lety, aby tam mohl vycestovat. Nepotřebuje žádné zvláštní podmínky, nemusí mít vystudovanou vysokou školu, nemusí nikde ani dokládat, že umí anglicky, což je docela zajímavé. A každý rok dostává Česká republika kvótu 1200 lidí, kteří mohou odcestovat právě na Nový Zéland na tady tenhle typ víza, kde zvlášť v dřívějších letech tady tahle kvóta byla okamžitě zaplněná. Takže vlastně Češi hojně využívají této možnosti a projevilo se to teda i tím, že všude je tam plno Čechů. Je to tak. Češi toho využívají extrémně. Většinou těchto 1200 lidí bylo, ty víza, když se to otevřelo, tak to vždycky bývá někde z jara, tak to bylo okamžitě pryč. Jo, to bylo během 15-20 minut to bylo pryč. S covidem se to trošičku utlumilo tady tohle, takže ty víza tam byly volná vlastně po celý rok, kdy lidé měli strach z cestování právě kvůli covidu, aby tam nahoru nezůstali. Takže tak. Takže to bylo v době covidu, kdy ty ses tam přihlásil? Krátce po. Ještě bylo volno. Ještě doznívaly takové ty covidové restrikce. Já jsem se právě rozhodl po tady tomhle, že... A kde všude jste tam pracovali a jak to tam vlastně funguje? Ty tam přiletíš, někde se ubytuješ, kde se ubytuješ, jak je to s penězma? Musíš mít něco našetřeno kolik? Většinou člověk potřebuje minimálně nějakou finanční rezervu na to, aby tam jak říkáš, přiletěl. A první, dejme tomu, týden až dva se žije v hostelu. Člověk potřebuje zařídit banku, potřebuje si zařídit jejich daňové číslo, IRD. Potom potřebuje člověk většinou koupit auto, které ať už prostě s vestavbou nebo bez vestavby, ve kterém bude spávat. A potom se většinou vyráží prostě ven do jako menších měst a okolí a poznávat přírodu a krásy Nového Zélandu. Ty říkáš, ve kterém bude spávat, to je standard, že tam se spí v autě? Je to tak, ano. Většinou, když si člověk řekne jako takový ten backpackerský život, baťuškářský život na Novém Zélandu, tak to znamená, že opravdu má to auto. Nový Zéland, stejně jako Austrálie, je tady tomuhle typu života velmi otevřen, kdy těch kempů a těch míst, kde se dá zaparkovat, je hodně? Je k tomu i to zázemí. Je tam prostě spoustu jako dostupných sprch, je tam dostupných spoustu jako záchodů veřejných, udržovaných míst, kde si člověk opravdu může dopustit pitnou vodu do velkých prostě barelů, které potom používá pro vaření, pro přežívání v přírodě a tak je tam toho spousta. Jak dlouho se takhle dá žít v autě? Ty si tam přežíval skutečně celý ten rok, co si tam byl? S přestávkama. Úplně 100% by se tam přežít přes ten rok určitě dalo taky, ale je pravda, že během zimních měsíců je tam opravdu docela kosa. A tam to teda mají naopak, tam, když my tady máme léto, tak oni tam mají zimu. Tak to jsme si tam pronajali dům, ve kterém jsme žili právě
více lidí, kamarádů, který, když jsme se potkali na jedné z těch nádeňských prací a pronajali jsme tam dům a právě tam jsme žili a dělali jsme se o náklady vlastně na to žití. Nádenické práce, co jsou to za práce? To je, předpokládám, hlavně zemědělství. Kde všude jste pracovali a jak tak. jste tu práci zháněli? Je to zemědělství s tím spojené třeba i jako balírny, nazývané packhouse, kde člověk právě jako balil to ovoce. Nádenické práce, co jsme vyzkoušeli, bylo například sběr batátů. Kaky, samozřejmě nemůže chybět sběr kivy, jablek, třešně jsme vyzkoušeli. Je tam toho opravdu spousta. Těch věcí je tam strašně moc. Vlastně jak postupuje sezóna, tak přes celý rok tam jsou věci, které se dají dělat. A když se zrovna nezbírá, tak většinou to jsou nějaké jako přípravné práce, jako prořezávání. My třeba jsme ještě stavili nový jablečný sad. A další věci, co tam je. Těm tam jako se opravdu fantazii meze nekladou. A to jsou takové ty základní, ale jsou tam i lidi, kteří prostě si našli práci jak na farmách, že tam jezdili prostě s traktůrkem, starali se o krávy. Sázení stromků je velmi, velmi, velmi oblíbená činnost, při které se taky dá docela vydělat. A nebo jsou to i věci typu kancelářská práce a tak. Že i tady tohle vlastně umožňuje to vízum. Takže ono to bylo víceméně spíše krátkodobé nějaké brigády, jestli to vnímám správně, protože jste prostě chtěli poznat tu zemi. Je to tak. Většinou to bývá tak, že člověk přijede někam, tam je prostě na 6 týdnů, je tam sezóna třeba sběr batátů nebo právě sběr třešní, takže člověk tam přijede, už tam má většinou tam má dopředu domluvené místo, je to ideální. Pracuje těch 6 týdnů intenzivně, pracuje se dost často i v soboty a samozřejmě je to dost závislé na počasí. A potom vlastně po těch 6 týdnech tam pracují většinou tak, že mají týdenní cykly. Takže prostě tam zda přijde, přijde jakože po týdnu a po těch 6 týdnech člověk má vyděláno na to, aby mohl dále cestovat. Jo, takže tímto stylem jste to dělali. Jak jste si vlastně zajišťovali tu práci? Ty jsi říkal, že ideálně, když už to máš domluvené, jak jste se dovídali o tom, kde, kdo, koho potřebuje? Existuje stránka CzechKiwis, tam mají takový jako hrubý návod, kde zhruba se kdy se sbírá. CzechKiwis, takže to je česká stránka. To jsou Češi, kteří prostě byli na Zélandu kdysi a pak se vrátili, založili tady tuhle skupinu a dost pomáhají lidem právě jako s informacema, zajišťují letenky levné a pojištění. Přesně jsem měl právě pojištění na celý ten rok. A mimo to jsou takové jako hrubé informace a potom takové ty čistší informace, to většinou bývá přes Facebook, přes facebookové stránky. Dost často se tam právě objevují nějaké inzeráty. Ta česká komunita je tam docela poměrně živá, takže jako existují stránky na Facebooku, které mají tisíce a tisíce členů a tam právě dost často jako byly nějaké inzeráty ohledně práce. Pak jsou ještě samozřejmě dedikované weby přímo jakože zélandské, kde prostě jsou ty pracovní nabídky. Za všechny můžu zmínit třeba Backpacker Board. Když jste byli na tom poli, tak jak jste se domlouvali? Anglicky nebo tam byla více slyšet čeština? Občas byla opravdu více slyšet čeština. Že stalo se nám třeba, že jsme přijeli na sad kaky a tam z naší 40členné pracovní skupiny bylo asi 35 Čechů a 2 Slováci. Takže jako opravdu čeština těžce převádala dost často a většinou jsme se pohybovali v českých kolektivech. Takže se tam jako široce pilo i pivo české? České pivo tam není, bohužel. Teďka nově myslím, že tam je nějaké z rakovníku, ale jako takovou Plzeň si tam nedáte. Že ta se přestala importovat do Nového Zélandu pár let zpátky, bohužel. Takže co jste tam pili? Zdejší pivo. České to není, ale pice to dalo. Když jste cestovali, co všechno jste viděli, co všechno jste procestovali za ten rok? Stálo to za to? Stálo to za to, rozhodně to stálo za to. A procestovali jsme víceméně celý Nový Zéland. Samozřejmě jako pár věcí tam jako zůstalo, protože dost často nám v tom zabránilo počasí, kdy já jsem tam prožil i cyklon, který právě proběhl Novým Zélandem a dostal se i jako do novinových titulků v České republice před rokem a půl zhruba. Dokonce i zemětřesení si tam prožil. Taky, několikrát, ale žádné silné. I tsunami jsme tam měli, takže... Všechno. Všechno jsme tam prožili.
Ale procestovali jsme to vlastně úplně celé, od severu až k jihu. Spoustu národních parků, zdejší faunu, floru. Kde se ti nejvíc líbilo? Mně osobně se nejvíce líbilo na jižním ostrově v okolí měst Queenstown, kde ta příroda je opravdu jako nádherná. Proč je vlastně ten Zéland tak hrozně lákavý pro ty mladé lidi? Je to proto, že se tam točil Pán prstenů? Nebo je tam prostě, je tam jiný důvod? Tady tohle je otázka, kterou jsme si mnohokrát pokládali i my sami. Proč je, prostě když jdeme normálně do obchodu, tak slyšíme mimo i angličtinu i češtinu, že tam těch Čechů je opravdu velké množství. Tak tohle bude určitě jeden z důvodů, si myslím. Že minimálně ta naše generace toho Tolkiena milovala, spolu prostě umocněné tím filmy Pána prstenů, které byly jako geniální. Mimo to je to opravdu, ta země je tak strašně daleko, že problémy, které my máme tady, tak mně přišlo, že já jsem úplně mimo, že to je fakt jako takový samostatný svět, že opravdu člověk je prostě v jiné dimenzi. Tam opravdu i work-life balance, všechno takové, tak je nastaveno tak, že ti lidi tam jsou v klidu. Tam opravdu jako člověk se většinou jako nepředře, je to takové klidné, člověk má spoustu času i na sebe a musím říct, jako, že ten život je tam jako opravdu jako pěkný, opravdu klidný. Takže si myslím, že i to je velké lákadlo a samozřejmě příroda. Příroda jako taková je nádherná. Říkáš nepředře, ale vy jste se docela nadřeli na těch farmách. Je to tak, protože dost často to funguje tak, že pokud člověk pracuje na farmě nebo na nějakých jako sadech, tak pracuje za minimálku, případně lehce nad, což je, když člověk žije v autě hodně jako takový low-cost život na punk, tak se to dá, ale není to nic takového, že by si člověk jako nějak extrémně vydělal. Nicméně některé práce poskytují takzvanou práci na kontrakt a tam je člověk opravdu placen podle toho, co odpracuje. A ve chvíli, kdy jsme tady tohle měli, tak se nám opravdu vyplatilo jako opravdu zamakat, že třeba ta základní mzda byla nějakých $23 a když jsme jako jeli na kontrakt třeba sběr třešní, tak jsme byli schopni se dostat třeba na $60-70 za hodinu. Takže jste fakt jeli jako fretky, jak se říká. Jeli jsme jako fretky a vydělávali jsme těžké dolary. Možná i proto jsou tam Češi oblíbení, že dokážou trošku přiložit ruku k dílu. To nám říkali taky. Je spoustu zaměstnavatelů, to je takový fakt, že spoustu zaměstnavatelů opravdu preferuje Čechy, protože jsme dříči a přemýšlíme o tom, co děláme. Takže Češi na Zélandu máte dveře otevřeny. Jirko, ty když jsi skončil vlastně celý ten roční pobyt, ty jsi to měl dokonce i trošku prodlouženo, ano, roba pak, čtvrt, že? Pokud člověk odpracuje aspoň 3 měsíce právě v tom sběru ovoce, v packhousech a tak má možnost si to prodloužit o další 3 měsíce. Takže ty si to využil naplno, ano. Tak vy jste se potom rozhodli procestovat za ty peníze, které jste si tam vydělali, dá se říct, velký kus světa. Je to tak. Tady tohle je vlastně varianta, kterou využívá velká část lidí, kteří tam jsou. A když tam člověk přijede, tak vlastně zjistí, že i když už toho má nacestované docela dost a prostě procestoval kus světa, takže stále jsou lidi, kteří jsou úplně na jiném levelu. A v Zélandu to bylo extrémně vidět třeba v lidech, že dost často s Zélandem to nekončilo. Že ti lidi většinou byli na Zélandu, a pak jeli třeba do Kanady. Kanada je taky velmi oblíbená destinace, případně Austrálie, Island, Velká Británie a tak. Že to jsou vlastně destinace, kde potom ti lidi buď to tam pokračovali, anebo odtamtud přijeli. Takže prostě tam jsme se opravdu setkali jako se spoustou cestovatelů. A potom samozřejmě, když člověk jako skončí na Novém Zélandu, tak je 12 000 km od České republiky. Je to opravdu jako na druhé straně světa. A byl by podle mě hřích nevyužít toho, že tam člověk je a neprocestovat to tam. Takže ať už se jedná o samou Fidži, Austrálii jako takovou, Indočínu, myslím si, že tam těch možností, co člověk může vidět, jako je neuvěřitelné množství a to je přesně to, co jsme my i my využili. Co krásného nebo co špatného jste zažili na těch cestách? Co tě překvapilo? Řeknu jeden příběh za všechny, kdy jsem si uvědomil, jak velká jako je česká stopa na Novém Zélandu. Bylo to kousek od hlavního města Wellington v jednom kempu, kdy jsme tam přijeli zničení s mými dvěma kamarády po jednom treku a chtěli jsme si uvařit večeři a
kuchyňka, která tam byla v rámci toho kempu pro všechny, tak byla kompletně obsazena lidmi v maskáčích. Tak jsme byli samozřejmě jako dost nervózní a říkali jsme si, co to je. Tak jsme tam přišli a opatrně jsme se zeptali jednoho z vojáků, jestli můžeme se přidat a uvařit si večeři. Tak on se na nás podíval, že jasně, pojďte, úplně v pohodě. A tak jsme se jako uvařili večeři a velitel té jednotky za náma potom přišel po nějaké době a zeptal se nás, jakože odkud jste, samozřejmě v angličtině. A my z České republiky a on říkal, chvilku zapřemýšlel a pak řekl, dobrý večer, jak se máte? Tak jsme samozřejmě jakože vykulili oči, jakože jak je to možné? On říkal, moje žena se jmenuje Lenka a mám dvě dcery, Aničku a Magdalenku. Tak to nás strašně jako potěšilo a právě jsme se tam potom s nima strávili, že to byl nějaký jako tábor pro mládež z vyloučených lokalit, z nějakých jakože slabších sociálních skupin, takový jako problémovou mládež. A zjistili jsme jako víc věcí o tady tomhle projektu s tím, že jsme potom jako s těma vojákama tam strávili potom, kdy oni už měli večerku, tak jsme si s nima mohli jako pokecat. A třeba ten právě velitel, tak ten osobně znal Petera Jacksona, což je režisér, který natočil Pána prstenů. Tak to bylo úžasné. Takže Češi skutečně jako mají... Zanechali tam svou stopu, ano. Ano, jsou všude doma, dá se. Zažíval si to i v té části té Asie, kterou jste potom procestovávali, ať už to byla třeba ta Austrálie, ať už to byla ta Vietnam, Laos, ne, já nevím, kde já to v rychlosti to zhrnu, kde jsem byl. My jsme potom s kamarádem pokračovali do Austrálie, tam jsme prošli Melbourne a Sydney, pak krátce v Singapuru, v Kuala Lumpur, v Malajzii, následně jsme se přesunuli do Vietnamu, Thajsko, Indie, a přes Dubaj zpátky domů do České republiky. Nikde jsme se takhle necítili. Vlastně opravdu na Novém Zélandu to byla jako speciální jako příležitost, jako kde jsme potkali jako obrovské množství Čechů. Když bych měl zmínit, kolik Čechů jsme potom potkali na té cestě dál, spočítal bych to na prstech jedné ruky. Já vím, že vy jste se potkali snad někde ve Vietnamu s jedním hochem, s kterým jste se potkali na tom Zélandu. Je to tak. Úplně to byl snad druhý Čech, kterého jsme potkali ve Vietnamu. Tak jsme vylezli na jednu horu a já jsem právě natáčel pro rodinku nějaký vzkaz, nějaký videoskaz a mluvil jsem do toho česky a ozvalo se za mnou, a hele, další Čech. Tak jsem se podíval. A poznal jsem toho člověka, že my jsme s ním šli, úplně náhodně jsme se potkali na Zélandu na jednom z těch treků. Tak to bylo takové hrozně příjemné setkání, pak jsme spolu zašli i na pivo, no a pak se naše cesty opět rozdělily a on právě potom pokračoval do Austrálie. Takže Nový Zéland jednoznačně podle tebe nejlepší destinace z celé té opačné polokoule. Je to tak, za mě ano, stýská se mi po něm, je to opravdu jakože země v mnohem zaslíbená, je to krásné, je to fakt úžasná zkušenost. A která země ti přirostla k srdci taky z těch zemí, které jste navštívili? Je některá, kde se ti líbilo více než jinde? Thajsko je pěkné, řekl bych přátelští lidé a dobrá kuchyně, krásné památky, tam se mi líbilo hodně. Co Vietnam? Tam se taky říká, že je tam nádherná příroda. Ve Vietnamu jsme tu přírodu zas tak moc neobdivovali. Dost často i proto, že když už jsme někam vyjeli jako za město nebo tak, bylo tam hodně špíny. Takže to vás odrazovalo? Značně. Že třeba na tom Zélandu, tam člověk nebyl problém sednout do auta, dojet si na nějakou pláž, klidně i dál za město. A člověk měl jako prakticky 100% jistotu, že ta pláž bude stát za to. Bude krásná, nebo je znečištěná, člověk tam bude moct prostě být a užít si prostě krásu toho Nového Zélandu, krásu toho oceánu. Bohužel ve Vietnamu, a to není teda jenom Vietnam, to jsme zažili na více místech v Indočíně, kde když člověk přijel na nějakou pláž, která právě nebyla pod nějakým hotelovým rezortem, tak bohužel to znečištění plasty a dalšími věcmi bylo opravdu značné. Bylo nám to hodně líto, když jsme to viděli. Kam se chystáš dál? Já jsem si na Novém Zélandu našel přítelkyni a ta si našla práci v Praze, takže se chystám do Prahy a přidám se k ní. Takže nastane opět ten hektický a korporátní život?
Bude to k němu směřovat, ale doufám, že jsem se za ten rok a půl, co jsem cestoval, poučil a že si budu více vážit takových těch obyčejných věcí a svého volného času a dalších věcí, kvůli kterým stojí za to žít. Jirko, tak já ti přeju, co ti to vydaří. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl Jiří Adamec ze Vsetína, cestovatel. Ahoj. Ahoj, děkuju.